Chvíli uvidíte jen nepatrnou část těch mnoha záběrů, které divák nikdy spatřit nesměl. Jděte hlavu, otočte se. Otočte se, tak vidějte, kdo stále se hlavu. Co to děláš? Vedněte to, položit. No. Ať se na vás podívaj. Otočte se. Otočit. Jdeme na metro. Tak mi někdo odpověď, že jsme metro. Nezvíte, jaká to budete potřebovat do té televize, na co tady točíte? To se pankáče a takový, co? To mají káči, který mě všel nejisto. A toto byla verze oficiální. A teraz sa pozrime na Václavské námestie v Prahe, kde sa protisocialistické síly pokúsili o provokáciu. Náš televizní štáb sledoval dnes na Václavském náměstí v Praze, jak se několik skupin protistátních živlů pokoušelo o provokaci. Chtěli zneužít 20. výročí nesmyslné sebevraždy studenta Palacha a vyvolávat protisocialistické emoce a narušit pořádek v hlavním městě. Jak jsme informovali v minulých dnech, tuto provokaci dlouhodobě připravovali různé protistátní skupiny, především Charta 77, spolu se západními diverzními centry a některými západními rozhlasovými stanicemi, jako Svobodnou Evropou a Hlasem Ameriky. Zamýšlená akce byla státními orgány zakázána, proto Václavské náměstí s provokatéry i zvědavci bylo nejdříve v klidu vyklizeno. Proti zbylým provokatérům a jimi připraveným akcím později příslušníci pořádkových jednotek rázně zakročili. 91 nejagresivnějších bylo zadrženo. Na žádost mnoha kolektivů ze závodů Prahy se na udržování pořádku v hlavním městě podíleli také pražské lidové milice. Podle informací, které jsme získali v 17 hodin, byl v centru úplný klid a všude probíhá normální nedělní provoz. Naši besedu jsme pracovně nazvali Právo je i povinnost. Chceme si povídat o událostech, které se v tomto týdnu odehrávají v centru Prahy. Informují o nich všechny sdělovací prostředky, včetně televizního zpravodajství. Přinášíme i názory občanů. Většina je rozhořčena a ptá se, o co těm lidem na Václavském náměstí vlastně jde. Mnozí žádají radikální zásah ve prospěch klidu a pořádku, jenže se najdou i tací, kteří hovoří o potlačování práv. Na tyto a podobné otázky se pokusíme odpovědět. Ptám se soudruha prokurátora. Co je tedy na jednání lidí na Václavském náměstí trestné? Dá se to vyjádřit asi tak. Vůči každému účastníku nepovolené demonstrace, nepovoleného shromáždění lze vyvodit trestní odpovědnost. Přesněji zákonnou odpovědnost. Náš právní řád ovšem vychází z principu, že sankce, tresty se ukládají teprve poté, kdy jsou vyčerpány jiné mírnější prostředky. Ale v případech, kdy dochází k hrubému závažnému porušení zákonnosti, a to je náš případ, bylo by chybou možnosti ukládat sankce nepoužít. Zatím těch represivních prostředků bylo používáno jenom ve velice omezené míře. Soudruhu tajemníku, v centru Prahy tedy došlo k porušování a k porušení veřejného pořádku. Zarážející je počet těch, kteří se sem přišli jen podívat, přišli vlastně za senzací. Dokonce polovina, odhaduje se, že asi polovina je mimo pražský.
Lidé jako by měli dlouhou chvíli, jako by nevěděli, kde se mají realizovat. Jaký je váš názor? Já myslím, soudruze, že v našem městě, na platformě Národní fronty, jejich společenských organizací, ale i zájmových sdružení našich občanů je dostatek prostoru pro to, aby se lidé, mladí lidé především, mohli realizovat. Bezprostředně před těmito událostmi proběhla v Parku kultury a oddechu našeho města velmi sympatická akce non-stop rockového koncertu, kde se shromáždilo na 9 až 10 tisíc mladých lidí. Tady jsme nezaznamenali žádné rušivé jevy a přesto lidé, kteří tam tu rockovou hudbu poslouchali, nemuseli být zrovna svým zevnějškem, svým vystupováním sympatičtí třeba konzervativní části starší pražské populace a podobně. Zákony platí pro každého a kdo je poruší, budou proti němu vyvozeny důsledky. To platí v plné míře i pro tyto události. Jednou na Škroupově náměstí jsme přes problematičnost celé akce vyšli vstříc nárokům na jakýsi neformální dialog. Vyústilo to v protistátní demonstraci toho druhu, o které pražská veřejnost byla informována. Proto jsme toho názoru nejenom, že podobné akce ani na Václavském náměstí, ani jinde v současné době nepovolíme. V souladu s tím, co je dnes v úvodníku Rudého práva, my nejenom republiku, ale ani toto město si rozvracet nehodláme. Co říci závěrem? Naše socialistická společnost, náš politický systém vytvářejí velký prostor pro široké demokratické uplatňování pluralismu zájmů a názorů všech sociálních vrstev i zájmových a politických skupin pracujících. Socialistický pluralismus však neznamená a nemá nic společného s vytvářením a působením protisocialistických sil, vždyť moc v této zemi patří pracujícímu člověku a návrat k poměrům před únorem 48 je zcela vyloučen. Děkuji vám za návštěvu ve studiu, vám děkuji za pozornost a...